Dobrý den. Dobrý den. Dovolte mi, abych zde přivítala i naše hosty, primátorku hlavního města Prahy Adriánu Krnáčovou a také generálního ředitele a předsedu představenstva dopravního podniku pana Martina Gihlera. Prosím paní primátorku, aby se ujala slova. Dobré ráno, nedělní. Já budu mluvit velice krátce, protože to je stěžejní úkol na panu řediteli. Nicméně já jsem ráda, že jsme konečně tady stojíme a můžeme říct, že máme trolejbus, že? Ne, ale pravdou je to, že jsem ráda, že můžeme se pohybovat v veřejné dopravě již elektricky, to znamená, je to v souladu s naším konceptem Smart Prah, takže já doufám, že lidi, kteří se budou jezdit trolejbusem nebo elektrickým autobusem, tak budou spokojeni a že nám to přispěje k tomu, abychom měli Prahu troška čistější, protože je to pochopitelně i velice dobré pro naše ochranu životního prostředí. Takže doufám, že to nebude jediný autobus či trolejbus. Pravdou je, že jsem se zamilovala spíš do té retroverze, protože sama jsem retroverza, že jo, co si budeme povídat. A pravděpodobně se odvezu v tom starším autobusu a trolejbusu, protože to je vzpomínka na mé dětství, kdy jsem v Bratislavě, samozřejmě přiznávám, jsme jezdili a ještě pořád jezdí trolejbusy běžně. Takže jsem ráda, že se dostalo i do Prahy a že budeme moci si užívat právě elektrické dopravy. Děkuji. Děkuji, paní primátorko. Hlavně dobré ráno všem, dámy a pánové, abyste mi vyrazili dech, kolik vás tu je, a ještě když uvidíme, kolik všech cestujících fanoušků stojí podél cesty až nahoru, tak je to jako naprosto úžasný, takže já vám chci poděkovat, že jste přišli. My si musíme uvědomit, že opravdu městská hromadná doprava v Praze je tím fenoménem, a tím fenoménem, který si platíme sami prostřednictvím Prahy, prostřednictvím hlavního města Prahy a úkolem naším managementu, a za to chci poděkovat panu inženýru Šurovskému, který jako technický ředitel firmy v podstatě se zasloužil se za to, že v extrémně krátkém čase se nám povedlo zbudovat tu infrastrukturu dobíjecí, kterou si budeme moct dneska vyzkoušet. To znamená, máme pronajatý elektrobus s dynamickým dobíjením. Kolikrát budete znát, si myslím, daleko líp než já, co to technicky znamená, ale věřte tomu, že já zase vím, kolik to stojí peněz, a my vám dáváme to slovo, že to bude stát těch peněz co nejmín, ale že to všechno vyvážíme tím, že ty smogové situace, které třeba byly v zimě, tak je budeme maximálně minimalizovat. To je všechno za nás. Děkuju, že jste přišli, děkuju, že se nám to povedlo zbudovat, děkuju tedy vlastním lidem, děkuju samozřejmě hlavnímu městu Praze, paní primátorce, a všem organizacím pražským, které se spolu podílely na tom umožnění toho testovacího provozu dneska dopoledne. A pojďme se projet, asi si myslím, že to je to nejhlavnější. Děkuji. Já děkuji paní primátorce a panu řediteli za jejich slova. A nyní pojďme na slavnostní okamžik, čímž symbolicky zahájíme testování elektrobusu s dynamickým dobíjením, a to je přestřihnutí pásky. Na tři, jo? Na tři. Tři, dva, jedna. Tak tímto je už i testování oficiálně zahájeno a nyní poprosím média, aby se přemístila s námi do historického trolejbusu. Dále i paní primátorka a pane ředitele poprosím, aby se přemístili rovněž do historického trolejbusu. Jinak zde máte k dispozici výstavní panely, které jsou věnovány právě trolejbusu. A také si samozřejmě můžete po celý den prohlédnout i naše elektrobusy. Přeji vám příjemnou neděli.